Podnikatelské centrum Rumburk VTP je společnost, která byla založena v roce 2006 a působí v Ústeckém kraji. Mezi její hlavní činnosti patří provozování vědecko-technického parku, provoz podnikatelských inkubátorů a podpora inovačních firem. Tato společnost je dále zaměřena na výzkum a vývoj, poskytování poradenství ohledně ochrany průmyslového vlastnictví, ochrany duševního vlastnictví, dále poskytujeme poradenství v oblasti dotačních programů a poradenství pro technologie, výzkum a vývoj. Vědecko-technický park je zaměřen zejména na poskytování podnikatelských inkubátorů, to znamená poskytování výhodného nájmu a poradenských služeb pro inovační firmy a společnosti, které se zabývají přenosem poznatků z oblasti výzkumu do oblasti praxe. Dále je činnost vědecko-technického parku zaměřena na výzkum a vývoj. V tomto ohledu již například spolupracujeme s Technickou univerzitou v Liberci, s Fyzikálním ústavem Akademie věd České republiky a Technologickým centrem Akademie věd České republiky. Projekt vědecko-technického parku byl podán na agenturu CzechInvest v roce 2006 a byl podán do operačního programu Průmysl a podnikání program Prosperita. Celková výše rozpočtu byla stanovena na 98 milionů korun, z toho bylo 25% financováno z vlastních prostředků žadatele a 75% poskytlo Ministerstvo průmyslu a obchodu. V první etapě byly dokončeny veškeré projekční práce a zakoupena nemovitost bývalého družstva Bitex. Tato nemovitost byla dále účelově rekonstruována, takže v budově A byla zřízena administrativní podpora, infrastruktura pro administrativní podporu. V budově B byly vybaveny prostory pro umístění laboratoří a poloprovozů. V budově C se předpokládá umístění prostorů pro inovační výrobu. Využití vědecko-technického parku Rumburk vlastně se dá rozdělit na dvě části. Na prostory, které už jsou k dnešnímu dni načisto dokončený a hotový, a na prostory, které čekají na úpravy dle konkrétního zadání nájemců. Jak jste viděli, tak už vlastně technologie u konkrétních nájemců je spuštěná, je v provozu. Doba realizace byla zhruba 3 roky a celý projekt se podařilo zvládnout zejména díky velmi dobré komunikaci s pracovníky agentury CzechInvest a Ministerstva průmyslu a obchodu. My se domníváme, že tento dotační titul je velmi vhodným pro strukturálně postižený region, jako je Ústecký kraj, a velmi bychom ho doporučili i dalším žadatelům. Program Prosperita je jedním ze základních pilířů podpory infrastruktury průmyslového výzkumu a vývoje v České republice. Zároveň pomáhá naplňovat Lisabonskou strategii. Je zaměřen na podporu zakládání vědecko-technických parků, podnikatelských inkubátorů a center transferu technologií. Stručně řečeno nebo přeloženo do běžné češtiny jde o vytváření optimálních podmínek pro inovační podnikatele, poskytování zvýhodněných nájmů, přístupu k laboratořím a celého spektra služeb, od služeb poradenských až po spolupráci v oblasti výzkumu a vývoje. Program Prosperita považujeme za velice úspěšný. Podařilo se v něm vyplatit přes 1 miliardu a 700 milionů korun a podpořeno bylo celkem 32 projektů. Jednalo se jak o vybudování zcela nových objektů, tak rekonstrukci a regeneraci stávajících. Program Prosperita skutečně považujeme za velmi účinný nástroj podpory inovačního podnikání, protože umožňuje podnikatelům oprostit se od různých administrativních starostí